Vážené divačky, vážení diváci, milovníci činohry. Průmyslová činohra, či také industriální drama. Položme si otázku, co to vlastně je. A mluvíme-li o naší vlasti, nebojíme se zeptat, co může česká dramatika, literatura či film v tomto směru vůbec nabídnout. Ano, Proletářku, Inženýrskou Odysseu, nebo snad pro boha Bartu Brusiče Karhana. No, myslím, možná někteří z vás smějete. Čekáte, že vám předvedeme nějakou lacinou taškařici utahující si z budovatelských her 50. let. Jenže my jsme se tento večer rozhodli demitizovat. Skutečně demitizovat jednu z velkých postav českého divadla. Dramatika, jehož jméno nejenže neprávě upadlo v zapomnění, ale stalo se synonymem potřebného, nebezpečného a přímo nechutně směšného komunistického dramatu. Tím mužem není nikdo jiný než známý český dramatik a spisovatel Vašek Káňa. Ruku na srdce, milí přátelé, kolik teatrologů se skutečně do hloubky zabývalo dílem Vaška Káni? Nikdo si nedal tu práci, aby se ponořil do zákrutného, složitého, komplikovaného a na první pohled zcela neuchopitelného životního díla. Ale my ano. A objevili jsme neuvěřitelné, ba přímo šokující závěry. Dámy a pánové, dnes večer vám odhalíme tajemství, které vám dílo umělce Vaška Káni ukáže ve zcela novém světle. Ponoříme se na chvíli do vzpomínky pamětníků. Je tomu totiž více než 55 let od chvíle, kdy do pracovny uměleckého šéfa tehdejšího středočeského divadla v Kladně vstoupil muž, mladý dramatik Vašek Káňa. Přišel, aby divadlo zadal svou novou komedii z továrního prostředí, Rychlé frézy, příběh o přechodu statečních úředníků do výroby. Divadlo zachvátilo radostné vzrušení. Autor party Brusiče Karhana si vybral uvedení své novinky právě Kladno. Než ale přijde ono šokující odhalení, předvedeme vám po téměř 50 letech, jak scénu z tohoto kusu v inscenačních postupech podle dobových klišé zpracovávala divadla po celých 50 let. Prosím. Je pondělí odpoledne. Úředníci Fišárek a Pospěch přicházejí do fabriky. Mají bohulibý úmysl. Chtějí se zapojit, co by soustružníci do výroby. Dělnice Lipšová, co si zarputile brousí. Soustružeček! No pojď, malá, pojď, pánečko, vy...
Musím přiznat, že nejste moc vychovaní. Vy na úřadech se nepředstavujete. Je. Lipšová! Ach, Fišárek účetní! Pospěch! Pospěch! Přednosta! Aj! Takové šarže! To bych měla být úctivější! Ale my to tak nebereme, že pane přednosto? Ne! To by se tu lehce řekne soudružko Klimešová, ale já mám je v jedné ruce. A těch vrtáků se sem hrne pořád víc. Ale počkej, to nic není, děká dobrovolníků. Ale kde jí průvá se, že do práci? Čest! Čest! Ale tak jestli jsi dobrý díle vedoucí, tak na to přijdeš. Jo. Čest! Jdete za mnou, soudruzi? Tak šup, šup, povážky! Používat nové metody práce.